Takže čau lidi, tu je Sebastian a já vás vítám u dalšího dílu a teďkom už 7. dílu na hru Doom 2016. Omlouvám se předem za to, že jsem vás nechal tak dlouho čekat a tak dále, protože jelikož prostě je hodně práce, tak není čas ztrácet čas a musíme ho využít nějak lepším způsobem na úklidy a tak dále, ale to je samé obkecávání a tak dále, ale spíše jsem vám dopřál opět a zase nějaké to démonské potěšeníčko v podobě Dooma, a to z důvodu toho, že jelikož já, Sebastian Uhlar, uměleckým jménem samozřejmě, jak by ne, tak mám vlastně, dalo by se říct dneska, tuto sobotu, jelikož je, mám takový dojem, 20. sobota, tak moje umělecké jméno Sebastian Uhlar, neboli spíš Sebastian, má dneska svátek. Takže jsem si musel dopřát tak trošku potěšeníčko a musel jsem opět a zás vidět pár parchantů. Ale stále jsme nepotkali tady tohle parchanta jsme tu ještě nepotkali. Pinkyho, a jelikož mám dneska svátek, tak vám musím říct, že nejspíš dneska ho potkáme. Každopádně se omlouvám za minulé video, bylo to tak trošku v úvozovkách narychlo, nebo jak bych to měl nazvat, ale jako ok, no, bylo to spíš, dalo by se říct, no, nevím, jak bych to měl, prostě zase mi to spadlo a už to nešlo, prostě nešlo to, jak bych to řekl, sestříhat nebo jakkoliv s tím něco udělat, ale nevadí. Myslím, že tohle nemusíme obkecávat a pustíme se na Hell of Mars. To je docela dobré, protože druhý díl Dooma se jmenoval Hell on Earth. Takže dámy a pánové, jak minule jsme skončili. Oh. Dobře. Dobře, takže tady jsem měl. No, konečně už domluvil. Takže, dámy a pánové, Samuel nám tady řekl něco ohledně toho, že jsme přestoupili z dimenze, prostě z Marsu do pekla. Ale peklo, jak sik, je taková velká sviňárna, že se nám přesunulo tady na Mars. To znamená, že brána na Mars je stále v podobě Argent Tower otevřená. Tamhle je peklíčko na druhé straně. A jak si po návratu do Argent Facility vidíme, že tady to je dost zdevastované. Prostě je to tu zničené, je to tu, vole, prostě jako ok, no. Je to tu prostě lidsky řečeno na sračky. Tak jo, jdeme se trošku podívat, co bychom tam měli. O, tam je nějaká runa. O, a tady je parkant. To ne. Je také poškození, ale co? Aha, jasně, ale špatná klavesa, sorry. Nevím, proč jsem mačkal Ečko místo Shiftu nebo FK, ale ok, no. Budeme dělat, že se nic nestalo, ok? Tak, tady si to vyskočíme úplně na pana, ale. Jo, šefe, o, co to tam, imp? Já jsem ho zasáhnul, on ne. Tyhle, no. Tak jo, ještě. Budu to muset před. Jo, budu to muset přeskočit na druhou stranu, ok. To jak by ne, že? Moment. Ne, dobré, nechci se mi přiknout. Kdybych náhodou přiknul, tak se omlouvám, ale jak mě svědí nos, ty vole. Něco na mě leze. A zima to teda není, protože s těmi 5 cm sněhu, co jsou venku, tak asi naděláme velké kulovy. Ale. Aha, jistě. Tak tady si zebereme našeho přítele. Díky, pane. Tak, tady jsme si zebrali svého Praetor Tuik.
Kn. No a myslím, že bychom se mohli tady vydat dále. Podívat se, co tady máme. Olivia has an artifact in her private lab that we've been studying for years. I believe you can use it to find the answers you seek. It bears your mark. Olivia's personal laboratory is not part of the registered facilities database. Alpha level clearance will be required to locate it. Granted. You can access her Lazarus facility from the north sector of the Advanced Research Complex, about 80 kilometers away. I'll bring the tram power online to take you there, but you'll need a UAC corporate facilities clearance card to activate it. There is a security station nearby. OK, takže jsme zjistili něco, že Olivia studovala, o, žlutá kartička, to budeme potřebovat na to. Jsme zjistili, že Olivia vlastně zkoumala tu naši známku, co jsme si otírali na začátku důma na přilbě. Ten náš znak, prostě démonský. Takže ho zkoumala a ta Lazarus, to je laboratoř, takže je 80 km odsud vzdálená. A myslím, že tohle je až dost blízko. Nová zbraň incoming. Máme tady, pokud se nemýlím, poslední zbraň z našeho seznamu. No jasně, že jo. Takže tady máme novou zbraň chain gun. Neboli chcete klasický rotačák, anebo taky z Predatora jedničky bezbolestná. S kterou to ještě bude sranda. Ale ještě než se pustíme do toho, tak jsem si vzpomněl, že musíme udělat challenge. Jednoho Elite Guarda máme, jeden Argent Cell musíme najít. Elite Guardy máme opět 4, ty vole, to zase bude honička. Musíme najít ještě Field Drona, 6 secretů. No asi to nevím, jako s těma secretama, to jsem trošku na štýlu, ale OK. A 3 challenge, takže první challenge, zabít Revenanta zatímco je ve vzduchu. Druhá challenge, zabít 5 démonů pomocí motorovečky. Tak to bude chtít benzín. A třetí, Knowleak is power, neboli najít 3 datalogy. Ha, to OK, no. Nevím, jak si teda s tímhle budu vést, ale mluví tady někdo o benzínu. No, takový dojem, že asi nějakou challenge můžeme dát. Myslím, že s tím nebude žádný problém, pokud tu budou tyhle malý smradí. Ještě máme poslední. Ne, tohle byl poslední, o, trošku lepší. Zakrutit hlavičkou, ale musíme vyzkoušet ten chain gun, to jako fakt, že no. Epický nástup. No tak, pojďme. Tak, to je ončo, to je ončo. Takhle se mi to líbí, ty vole. Moment, my ho máme zabít, až bude ve vzduchu, že? To je Revenant. OK, na toho si počkám. Na toho si velmi rád počkám. Trošku si ho nahituju, OK? Se nevím, čím si ho mám nahizovat tak, abych ho nezabil, ale já počkám, jo, přímo. A ten glory kill. A pak si počkám, až bude ve vzduchu, ty vole. No, super, tak ze života jsme na tom bledě. Zase. Pojď, dej mi nějaké hápečko, dej mi hápečko. O, ty vole, oni mi nedají pokoj prostě, vůbec, ne, neexistuje, vole. Víte co, já vás nejspíš, vole, hoší. Možná to bude vypadat divně, ale... Jako, sorry, jo, já to nechci chcipnout hnedka na začátku, ty vole. Po nějaké době, kdy si dávám Duma. Ale, pojď ve vzduchu, pojď, vyleď. No tak vzletní, ty hajzle, ty vole. Ale já musím nějak nechci, ty vole. Hej, ty vole, jestli tu budu stát takhle nezletné, dost tak. Už to vidím. No tak leď, kurva. Do prdele, dělej. Hej, ty vole, já ho seru. Já ho fakt upřímně seru, ty vole. Na jo, nemám nervy. No. A teraz vyleď. Do vzduchu, pojď. Hej, ty vole, oni si nedají pokoj. Je jim otravní impové, ty vole, si nedají pokoj, fakt že ne. No, dělej. Leď. Leď! Zletni! Tak už leď do prdele!
No! Dá se to? Ne. Hej ty vole, já ho zabiju toho revenanta. No jako, no zabiju. Jako on už je, že jako je mrtvej, jako ok. Takže, no problem, ok. Ale ty vole, ne. Dobře, ještě jednoho demo na motorovku. Hej ty vole, už zase nervy. Dělej vole. Doufám, že ty budeš trošku chytřejší a budeš aspoň lítat. No a teď pojď, bo. A ne, já ho trefím kanonovku přímo, ale. Já si počkám ty vole, až on zletne ke mně a trefím ho. Musí se mi to povést. Pojď na mě, pojď. Hela, opla, pojď, poběž, poleď. A ne rakety vole. Říkám poleď. Hej, on to chce ke mně fakt doběhnout, jo. Hej, to je úplně vole, já nevím, úplná retardace třetího stupně. Je fakt retardovaný ten revenant, ty vole, o. Určitě to bude ale muset sletět dolů, vole. Ne, ty vole, já, on si nedá pokoj, on fakt si nedá pokoj. Já to challenge chci udělat do prdele. No dobře, už zase píká, ale. Okej, okay, dáme si to lens. Tak pojď, ty vole. No tak. To, že jsi už, ty vole, na Marsu po dlouhé době, že už nejsi v pekle, tak můžeš začít trošku lítat, prosím. Pojď. Leď. Hej, on to vyskočí, ty vole. Ne, já už na něm nemám nervy, vole. Já uhytuju normálně tu pistolečku, vole. Trapný, vole, chcípneš tou nejtrapnější zbraní, vole, ve hře, co tu je. Fakt, že jo. Pojď. Pojď. No nervy, vole, a poleď. Jo. Jo, to bylo nádhera, to se mi líbilo teďkom. Díky bohu. Mám to, ale já se na to musím podívat, sorry, ale musím se. Jo, revenant je dole. Huhu. Tak to určitě ole. No jeden weapon upgrade point. Weapon, sorry, ty vole, už si to pletu normálně. Máme jeden Praetor upgrade. Runy se nám pomalu XP, ale spíš by mě zajímalo, tady budou potom vylepšeníčka a tady jich máme 8 celkem. A nevím, co bych si měl vylepšit, tyhle, přemýšlím. No tohle jako, co si budeme nalhávat, tohle nic. Ale dvojhlavní věčku, no mohli bychom si to na můj svátek, teoreticky, bychom si to mohli na XP, že? To by jako 7 ještě double trouble, ale... No, tak hnedka si ji vezmu do ručky, vole. Jaká je moje kráska. Tady je. No. O, co to tady mám? Slyším, vole, posist. Jsou tu dva. Jo. Ty vole, parchant. Jak je to možné, jak se toho dokázal? Ty vole, to ne. A, zase pan revenant, vole. Ten bastard. Vole, to je jenom podle mě maskot toho Duma 2016. Jako, protože se mi něco vzpomíná, že to... Ty vole, zase jsem od... Ok, ty vole, najebanej, co tam je? To je zletěl, ty vole, jak nic. Jak nikdy... O, to bylo vedle, ty vole. Chvíli, pane Hell Knight, v klidu. Zapomněl jste si pana Barona, myslím. V minulém díle docela valel, teda Baron, to musím přiznat. To ne, že ne. To právě, že naopak. Ten tam byl totálním, ty vole, maskotem 6. dílu, 666. Ty vole, už zas. Já nevím, vole, co s těma revenantama máte, vole. Prostě takhle a čau, vole, ukopnout hlavu. Prostě, o, moment, tohle nesmíme zanedbávat, ok? To je běžný postup při kontrole. Normální prohlídka, double trouble bubble, vole, nebo já nevím. Jo, tam musím skočit, ne, blbost. Bludzin. Ne, moment, vole. Vlastně, že to musím. A tam je runa, ej, man, what's up, man, tam je runa. Tak si tam skočíme, vole. Co tohle je za runu, ty vole? Něco fight mobility, vole. Tak stop challenge, jako UAC speaker, vole, nebo co to kurva je. Mě nezajímá, spíš by mě zajímá více. Ta runa, ale... Na co je to dělané? Ty vole, ne. Tohle ne.
Ale to jsou ty zase... Tohle je asi jedna z nejvíc rekt run pro PlayStation, jo? Takže pokud si hodláte koupit Dooma na PlayStation 4, na který to vyšlo, protože Doom 4 musel být na PlayStation 4, tak tohle pro vás bude ta nejhorší runa ze všech. Prostě časově, anebo abyste nespadli, vole, dolů, dělej. Jo, dobré, tak tohle bylo easy peasy. Tyhle, je snad poprvé za celou dobu, co hraju Doom, co se mi tato runa povedla na poprvé. No jo, no, šéf to má prostě natrénovaný. No a šéf, samozřejmě, myslím tím mě. Držuš kurva hubu. Jako jo, samomluva to je špatná nemoc. Prostě mluvím sam na sebe a držím hubu, ale jako v klidu, ale... musíme se někde dostat, že jo? Vlastně. Tady, takhle. Takhle. Lalalala. Potřebuju... Toto, jo. A je docela dobrý. Ne. Tyhle dveře se mi nelíbí. To si radši vezmu do jelaňovku a odezdu je. Ale doufám, že dostanu nějaký dáreček k svátku. No jasně, že jo. Jako samozřejmě, že jsem ho dostal. V podobě nového démona. Dámy a pánové, přivítejte. Ou, trošku více pinkyho. Ano, je to pinky. Je to prostě klasika Dooma, který tam už byl od prvního dílu. A mám takový dojem, že byl takový jakby třetí v pořadí těch příšer, protože tam byl vlastně první byl jakby v úvozovkách posíc, akorát že v Doomu to byl Zombie Man, druhý byl Imp a třetí byl Pinky. A jeho roztržená huba. Yes, tohle se mi povedlo. Bylo nádherný. Jak mu svítí ta držka, ale to už fakt vypadá jak Rammstein. Rammstein, ale ten duhas by se k tomu hodil. Aby neznělo špatně. Ale mi došli na boje, ne, mám jich ještě pět. Jsou tu dva, vole. To musíme použít. Ještě tři páry a budeme to mít hoši, hovno v koši, vole. Moment. No nenatahuj se ke mně. Ha, netrefil. Kukot! Pojď, já chci ti utrhnout nohu, no, to jsem ti dlouho nedělal, co? Ne, tohle jsem nemyslel, ale okej. Šlapnu na žičku a trošku mu jakože provést operaci masku. Operace rychlá akce, o, co to máme, hologram? Tyva, to je nějaká novinka, ale okej. Nevím, jak to bude fungovat, jo, ale... Ukaž. A tohle je normální granát. Ha, kde se přepínají granáty? No, tak ten hologram asi vám neukážu, nebo... zase rotačák, to je super. A tady je Pinky a... No neřvi, ale fuj. Aha, jo, už to chapu, vole. To není krev, to jsou jenom zvratky, vole, jak viděli. Prostě, že Pinky bere do huby polovinu lidského těla, ale okej. Takže démon prostě... Jak si nám ukradl Pinky, to hnusné prase tlusté, vole. Nám ukradl naši žlutou kartičku, kterou potřebujeme do Lazarusu. Vidím quad damage? Nemám ani tu challenge na... Ne, jenom na datalogy. Tak pojď, Pinky. No pojď. Jste tu dva, co? Myslíte, že je to férový? Já myslím, že jo. Na Dooma je vždycky férové. Jeden versus nekonečno. To je vždycky férový pro Dooma. Se týče a pojďme. Klasický zvuk z Quakea, ty vole. A ten se nezapomíná. A právě z Quakea 3 arény. Takže to mě baví, vole. Budu nejlepší, vole, jako damage. Myslíte, že to platí na tohle? No asi jakože nevím, jako rady, ale... No rady si vím vždycky, ale... Nevím správnou odpověď, jestli... O! Revenantík. Opět a zase anorektický, vole, hubenej vrah, kurde. Jinak, jako, v chvíli, pane Revenant. Dobře. Tak půjdeš takhle, no. Zahraj si na Ramba. A vybuchni celý, vole, protože máš na sobě tolik paliva, že
Normálně ty jsi palivový židák. Tak, to se pozbírám, samozřejmě, jak by ne. No, uvidíme, co tady máme. Tohle, vydržte, démoni, vydržte, já si tady jenom zaberu tohle a jdu dál. Tyba, oni tu na mě přímo čekali jenom, jo, v klidu, brácha, vytáhni si to z něho a pak pokračujeme v levice, jo. No, ale tak tohle by se do komedie hodilo, to je ne, že ne, ale. Už spadnu, ale. Nějak nikdy. Takže pokračujeme docela v pohodě. O, tady pokračování pinkou. O, tohle musíme. Tohle, pardon, hoši, ale. Jo! Ještě dva páry. Pojďme. Tu jsou dva, ale. Je jich tu víc, možná, že jo, ne? Ještě toho impavle nalákat k tomu posist. Jo! Ty vole, teď jsem normálně, ty vole, já jsem vynechal jenom Alinkarda, no nevadí, to srát, ale máme double trouble, hoší, dámy a pánové, ale aka, jo, máme odemčenej ten challenge na double trouble, ty vole, tak teraz budeme udělaní, všichni dohromady, vole, budeme po sobě stříkat, já nevím čím, vole, to je jedno úplně, nám to uprdele, protože máme celý arzenál zaplněný, máme double trouble, co víc si člověk může přát. Já myslím, že kromě Duma už nic. Takže jedna rána, druhá rána. Jo, to už se mi líbí. Takže vlastně vystřelíte dvě rány, než přebijete. Protože na démonském masakry, no tyhle, tak jsem spadl jak nic. Takže na démonském masakry přímo dělaný. A to se mi líbí. To se mi strašně, ale strašně páčí. To ne, že ne, tyhle, ne. Brutální kombinace, double trouble a rotačák, ale musím si najít náboje přeci. To je přesně to, co já hledám. To je přesně diagnóza. Diagnóza, ty vole, kdo tu mluví o diagnoze? Jenom já? OK. Zase jsem jedinej. Dobře. Tak hodím, on to trošku nevychytil. O, Revenant spadl dolů. A já na něho. No, zahrval si, já vím, ale ho. Jenom ty spodní zuby, ty vole. To vypadá tak vtipně, ty vole, jak nějaká babička, ale v domově důchodců prostě má už jenom svoje spodní zuby, jak všechno umělý. No, Revenant prostě. A ten anorektik, vole, anorektický důchodce. Tak tady se nám to trošku více rozjíždí, to ne, že ne. Tady jak si pinky, ty vole, se na nás rozběhnu hnedka dva pinky. Tu máme. Ze zadu vytrhnout zub a podříznout ho. Ze zadu. Ty vole, tak ten to má rád, teda, ne, moment, si budeme našetřit náboje do dvojhlavňovky, no, ale jo, tohle požijeme, ty vole, kam se skákal, ty vole, on to umí tak dobře skákat, ty vole, to je úplný skokan, vole, hustě, jediné co, to je hlava, ne, to je prdel, ty vole, hlava se mu rozjebala na sračky, ale prdel prostě zůstala v celku a vyletěla do vzduchu, jako ok, takhle vypadá i moje prdel, když jdu srát na hajzlu a mám brutální sračku. Prdel vyletí do vzduchu a prostě mise je horda, no. Datalox, to máme jeden. To je tak trošku lepší. Kolik jich potřebujeme? Tři, jako. OK, no. Ale myslím, že moc jako že času ještě. Na něho pozor, vole. Kam letíš? Jo, ty letíš, vole, každý nahoru do, vole, ty vole, atmosféry. No vlastně už mám do vytravu, co? Víte co? Na vás sedu. Takhle rychle očistá, prostě rychle vyčištění. On to přežil? Musí dělat to ze mě. Jo, on přežil Gauss kanonu. No dobrý. Moment. Sakra, no, tak nevadí, já jsem si to zapomněl stopnout, omlouvám se, ty vole, omlouvám se, protože za mnou přišel opět a zase bratránec a už to jelo, je tady ten mladší bratránec, a.k.a. Jo, já jsem říkal, jo, šife, on tu není, ty vole, sorry, ale já natačím, vole, on, a.k.a. no tak nic, no vole, to je, jak já říkám, vole, ten prostě těch pár dní, co jsem nenatáčel, tak to jste neslyšel nic jiného, nebo jenom, vole. A půjdeš se mnou hrát, ty vole, Warcraft a toto, co to má být, ty vole.
Dámy a pánové, právě vidíte, jak se teleportovat pomocí Weapon Upgrade bota. Ano, slyšíte dobře. Teleportovat se pomocí Weapon Upgrade bota. Pane bože, ty vole, ten Dumerin se ho normálně musel chytnout, jenom nikam nepůjdeš. A on letěl s ním, ty vole. Dobře, dobře. Ok, chápu to. Ale když už jsme u toho, tak si musíme vybrat nějaký ten Weapon Upgrade point. Takže ty vole, proletěli jsme se do ty vole atmosféry a Gatlingův rotator. To znamená, že to můžeme roztočit ten rotačák. Samozřejmě vylepšujeme si rotačák, co jiného. Takže si ho můžeme roztočit už předem, než začneme střílet, takže to začne střílet rychleji. Ale mi se více líbí mobilní věž, prostě mobilní, jak bych to měl říct, no prostě vezmete zbraň, spustíte ten mod a ono se to transformuje na mobilní prostě věž. Prostě se to rozloží na tři rozdílné rotačáky a začne to střílet. Sice ok, ten rotačák bude mít, bude střílet furt jenom ze, no prostě to nebudu obkecávat, rovnou to ukážem prostě, aka dej mi to, šefe, vole. Mám nula, ale ne, ještě jsem našel secret, ty vole, hej, ty jsi dobrý. A vím, že jsi trošku najebaný, protože se tak hybeš jako, ale ty vole, ten jako ok, dámy a pánové, byli jsme tamhle a teď jsme tady a prostě no tam je Gornes, takže se tam stejně budeme muset vracet. Ale nevadí, nevadí. Myslím, že tady u tohle Weapon Upgrade bota bychom to mohli pro dnešek zapíchnout. Ok. Takže jak bychom to zapíchli, no. Jako ok, bratranec u mě není, takže v pohodě. Ale prostě to oni si vždycky dokážou vybrat prostě takovou chvíli, ty vole, vždycky to je malička chvílička. To je jenom vždycky začnete prostě natačet, říkáte si ok, jo, šéfe, vole, máme, já nevím, mám hodinu čas. Oni prostě sedí u počítače, u svého počítače, hrajou tam ten Warcraft, víš co, ty vole, a najednou prostě během toho, co já natačím, tak ty vole, on tu přijde a řekne, je tady bratránec? A jenom, cože, jako, jakože, ok, aka, ale sorry, kamo, já natačím a potřebuju na to klid, oni, jo, dobře, klid, ok, a prostě, ne, prostě nevystříhneš to z toho videa, nebolí, prostě já nevím, já nemám rád moc sestříhané videa, já spíš natačím ve stylu jako no střih, ale přímo jakby real time, chápeš, víš co. No a během toho prakticky i vy, diváci, nebo odběratelé, nebo kdokoliv, kdo to právě se dívá na to video na YouTube, tak i právě vy můžete být součástí toho mojeho, dalo by se říct, v úvozovkách osobního příběhu, nebo i životního příběhu, protože aka jak jste mohli jo slyšet, tak prostě tu občas byli nějací bratránci a ten menší, on se prostě bojí ve 3 hodiny odpoledne sám doma, i když tu jsem já a natáčím Duma, ale to je jedno, je to prostě největší metal všech dob. No a tímhle bych se chtěl asi aka rozloučit, no. Takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, na dislike se vyserte, pokud jste tu nový, tak nezapomeňte odebírat, napište nějaký super koment, super coment a no a co dál, no asi tohle dotočíme v příštím díle, to znamená v aka 7. díle druhé části, tohle je první, kdybyste to náhodou neuměli přečíst, ale jo. Takže já se s vámi loučím a zatím nazdar!